Když jsem poprvé slyšel slovo matcha, představil jsem si jednu hru v Peru. Teprve pak jsem zjistil, že se jedná o japonský exkluzivní čaj z mladých čajových lístků. A když jsem ho pak jednou smíchal s kokosovou vodou, tak vznikl skvělý energy drink. Protože matcha sám o sobě chutná poměrně trávovitě, ale kokosová voda tuhle tu trávovitou chuť lehce potlačí a naopak ještě dodá další energizující účinky k tomu čaji. To znamená, že suma sumáru máte Nápoj, který skvěle chutná a skvěle funguje jako funkční drink pro celé vaše tělo. Schválně, co nám na to řeknou foodblogeři. Pojďme se jich zeptat. Takže Jarče z Jarmila Sweet a Mača. To jsem zvědavá. Já musím říct, že jako samotný mačatý úplně nemusím, že pro mě, byť je to teda hrozná super potravina, tak já to mám radši v nějakém smutíčku, nebo právě třeba v té kokosové vodě. Musím říct, že jako ta, tady mi ta chuť mačatý vůbec nevadí a dovedu si představit, že vypiju celou tu lavičku naraz. A hrozně mi to připomíná nějakou domácí šťávu, ačkoliv je to chuť úplně někde jinde, ale za mě, za mě, za mě jo a dovedu si představit, že si to dám ráno, a mě to nakoplo. OK. Díky.